Tak koukej, Hanko. Kouzelní pálky jsou tady. Tvojí kouzelný tatík taky. Tak se do toho dáme. Pá. Hanko, pro tebe správná taneční tenisová variace. Vzám ti pusinky a já to chci vidět. Že budeme spolu stát na hřišti ve smíšeným doplu, jo, jednou. A ještě budeme mistři v nějaký té kategorii staří plus víla. Jo, tak to bude.